projekt fotograficzny i przy okazji w tym projekcie pojawiły się fotografie przystanków. I zauważyłem, że ich jest coraz więcej i pojawił się wtedy jako temat samodzielny. A przystanki autobusowe wydały mi się interesujące, ponieważ no, przystanki mają kilka w sobie wymiarów, tak? To jest oczywiście mała architektura, ale też jest, są związane ze społecznościami, z ludźmi, z miejscami, są namiastką przestrzeni publicznej. Najczęściej w małych miejscowościach, w wioskach, nie w miastach. W miastach to przystanek jest taki chwilowy, tam jest mnóstwo osób. Natomiast na wsiach pełnią ważną rolę, chociaż tracą swoje znaczenie, ponieważ transport publiczny upada, to jednak przystanek często dla młodzieży na przykład jest takim jedynym miejscem, naprawdę, gdzie się mogą spotkać. A jednocześnie ta szalona różnorodność przystanków, bo ktoś musiał je zaprojektować, to jest architektura w końcu. Ktoś musiał za publiczne pieniądze wybudować, ktoś musiał zatwierdzić ten projekt, a no widać, że nie zawsze profesjonaliści to projektowali, więc to tak wiele rzeczy miesza się naraz i to mi się wydało interesujące. Tuto výstavu sám zařadil velice přirozeně do výstavního programu a vzniklo to tak, že na konci loňského roku měla v rámci projektu Čtyři okna přednášku o architektuře, kde se věnovala impulzům pro vznik určité architektury. A v té přednášce byla zapojena právě práce Matěje Ravluka a Veroniky Zapletalové. A protože se v tom ročním výstavním programu v galerii snažíme vždycky zapojit právě architekturu i fotografii a tohle nabízelo obě ty média najednou, tak tam byla zapojená ta výstava. Zajímavé je to, že Veronika Zapletalová pochází z Prahy, Matěj Ravluk z Lodže. Vzájemně se vůbec neznají a oba pracovali na podobném projektu. I přesto, že teda Veronika v tom svém projektu mapuje chaty, což je víceméně teda soukromý prostor, Matěj tam mapuje ty autobusové zastávky a to je veřejný prostor, ale oba k tomu používají stejný princip a to, že v těch svých fotografiích dokumentují lidskou tvořivost a vlastně autenticitu těch staveb, která vlastně vznikla díky té lidské kreativitě. Paradoxem je, že oba jsou umělci, ale tady v těch projektech museli tu svou tvořivost vlastně potlačit a vlastně tam vstupují pouze do role pozorovatele a jakéhosi sběratele. Ten projekt chatařství Veroniky Zapletalové vznikal v letech 2000 až v podstatě do současnosti, těžko říct, jestli už je to uzavřený. A v roce 2007 vyšla ta kniha, že jo? A vlastně od té doby ten projekt byl několikrát vystaven, ale teď tam byla nějaká delší pauza a vždycky v té instalaci Veronika zdůrazňovala tu jednotlivost těch konkrétních staveb, jo? To množství a tu specifičnost těch jednotlivých chat. Ale tady tu instalaci trošku jako pozměnila a snažila se vcítit do té tvořivosti chatařů. Takže vlastně, až se to tady trochu uvolní, tak můžete pozorovat ty jednotlivý obrazce a hledat si v tom jako nějaké i konkrétní věci. Práce Matěje Ravluka je svým způsobem tomu chatařství podobná. On mapoval polské autobusové zastávky. Začal s tím v roce 2010 a také to trvá do současnosti. A v té instalaci je to klasické a jsou tam představené jednotlivé ty zastávky a to množství je tam vidět potom v tom světelném lightboxu. Já jsem ráda, že oba autoři přijeli, že to krásně nainstalovali a zároveň vám je představuji. Po vernisáži můžete mluvit i s kurátorem projektu, i s oběma autory, takže ještě jednou díky. Já možná zmíním ještě, že zase vychází katalog, že zase je podepsaný a ten, kdo si koupí tu limitovanou edici, tak máme taky klíče od chaty pro každého, jenom si musí tu chatu najít. No. A potom ještě, jestli by Matěj něco chtěl říct. First, big thank you from everybody from some gallery. My English is poor and Czeski too, so I prepared a few words with a little help from my sheet of paper. The full title of my project is in Polish element infrastruktury punktowej systemu transportu zbiorowego przystanki polskie.
this funny definition I found in Wikipedia. Tady vlastně poprvé jsem jakoby zrušila odstup toho pozorovatele, který jenom vlastně sbírá ty citové bezprostřední modely lidských snů zhmotněných v architektuře a sterilně je sice v určitém systému, ale v podstatě sterilně je kladen na zeď. Tady jsem poprvé ztratila zábrany a začala jsem se chovat jako samotný chatař. Takže není použit centimetr, je to vlastně... Snažila jsem se, aby ty věci byly jakoby dekorativní, aby tvořily určitý obrazce, což může být z fotek poskládaný hříbek nebo čáp, a nebo vlastně zdobený obrázky. Tak to je takový asi největší posun od té poslední instalace.